Pochmurné počasí, které dorazilo do Mělníka, nemělo žádný vliv na atmosféru volejbalových slavností. Průtrž mračen naopak všechny sportovce, sportovkyně a jejich rodiče spíše stmelila. Do areálu Mělnického koupaliště dorazilo okolo tisícovky zvídavých lidí, kteří si mohli vyzkoušet kromě volejbalu i další sporty. Za což byl rád i starosta města Mělník Tomáš Martínek. Tak město Mělník podporuje všechny sporty. Toto není akce, kterou bychom organizovali. To organizuje hlavně volejbal Mělník a další sporty. No a my jako jednu z mnoha akcí jsme velmi pyšní, že ji můžeme podporovat. To, že si volejbal mohl zkusit zahrát opravdu každý, předvedli i místní judisti. Od nich se čekají spíše tvrdé strhy, ale na volejbalových kurtech ukázali, že s trochou tréninku by se mezi volejbalisty nestratili. Minimálně co se nadšení týče. Kluci, vy jste judisti, ale jak to, že dneska tady hrajete volejbal? No, my zrovna nebudeme ukazovat a ještě by to ani nezačalo, tak jsme si chtěli rozcvičit. Jak se vám to líbí, ten volejbal? Baví vás to kromě juda? Jo, je to dobrý, ale prostě to zahrajeme si to občas pro zábavu. Baví tě víc volejbal nebo judo? Asi obě stejně. Kromě vás tady ještě bude jeden judista, Lukáš Krpálek, tak znáte ho? Ano, známe. Když hrál, tak jsme se koukali na telefon, jak vyhrál. Svého idola Lukáše Krpálka už mladí judisté vyhlíželi na dálku, ale ještě předtím se odehrával na druhé straně areálu fotbalový turnaj. Mladí fotbalisté ukázali, že mokrá tráva a nerovný terén jim rozhodně nezabrání v cestě ke gólu. Tak co, kolik jsi dneska dal gólu? Tak 3. A jak se ti tady líbí? Dobře. A co tě tady na té akci nejvíc baví? No ty góly. A je tady ještě něco třeba, co by si chtěl udělat za tu dobu, co tady budeš hrát? Tak by se mi líbilo, kdyby pršelo a přel jsem pod střechu. A co počasí? Nevadí ti, že prší třeba? Ne. Sluníčko se objednat nedá, ale na to, jaká mračna se přes Mělník valila, se sešlo aktivních lidí více než dost. Možná i díky entuziasmu pořadatele celé akce pana Martina Spurného. Počasí pro nás není překážka, my samozřejmě jsme sportovci, takže když vyloženě neprší, takže nemůžeme hrát, tak nějakým způsobem dokážeme se v tom pohybovat. I ty děti už mají dneska návyky, protože se hraje samozřejmě venku. A jediná překážka pro nás je, že večer nemůžeme se teda kulturně vyžít tak, jak bychom chtěli, a nemůžeme sedět někde u limonády. Největší zájem však vzbudil u lidí příjezd olympionika Lukáše Krpálka. Ten i přes nabitý program dorazil podpořit mladé nadšence. Už moc takhle nenaštěvuju ty akce jakoby těsně před tou olympiádou, protože člověk má svý přípravy dost a tím, že mám těsně po mistrovství světa, tenhle ten týden je trošku volnější, tak jsem to potvrdil, že se zúčastním. Lukáše Krpálka mělo obecenstvo možnost vidět i v akci. Na souboj vyzval mladičkou, úspěšnou judistku Emu Homolkovou. Ta i přes značný váhový rozdíl dokázala dvojnásobného olympijského vítěze donutit odklepat. Jak se ta cesta sem do Mělníka vlastně udála? Proč jste dneska tady? No, ona byla hodně na poslední chvíli a úplně jsem opravdu nevěděl, jestli to vůbec stihnu, nicméně nakonec to dopadlo. Ještě jsme řešili, jestli dopadne počasí nebo nedopadne a je to něco mezi. Takže nakonec jsem dorazil a jsem hrozně moc rád, když můžu podpořit nějakou akci, kde jsou malí děcka, kde jde o sport, tak nějakým způsobem, když jde o to namotivovat ty děti, aby sportovali, aby se hýbali, tak hrozně rád takovýhle akce podpořím a jsem samozřejmě moc rád, že jsem mohl přijet a nějakým způsobem tu akci podpořit. Náročné přírodní podmínky nakonec nebyly i díky nadšení zúčastněných žádným problémem a povedenou akci si užili opravdu všichni.